rozdělen. Beru u barelu a zase u druhého barelu a čistě rovně na druhý barel, vole. Pojď teď a rovně na barel, tak. Ne, tam si to brzdí až u barelu úplně a smítí to, vole, doprava, ne? No, tak přesně, a teď barel, prava. Za barel, levá a hned pravá za barel. Tak. A vem to katem, aby se zbyl té vodě. Katem kolem barelu, tak a jeď. Já jsem kolem pasem té vody, vole. Jo. Zkusíme, ne? Retardér. Za retardérem pravá, bacha, šotolina. Kolem břízek, šotolina. Mě to ještě nedobré. Za barelem doprava modrým, modrý doprava, modrý pravá, na stopku, na rovinu, dál. Retardér, na děci. Dobrý. Tady na děci otočka za svodidla doleva. Za zelený doprava. Já jsem ho vůbec nebrzdil. Tady retardér. Retardér. Až dozadu. Před závorou doleva. Dobrý stojí. Co? Dobrý stojí. Před závorou leva. Tady leva. Levá k barelu. Podržu. Je to široké. Tady bacha svodidla. Podrž, dobrý. Tam katem, ono tě to vynese. Katem, tak pěkně. Za modrý barel, doprava a zase na tu rychlostku. Prava, na rychlostku. Retardér. Pojď, šup. Výborně. U svodidel doprava. U svodidel doprava. Za barelem doleva. Levá. Zase za barelem doprava. Pravá za barelem. Tak mám musí na druhou stranu. Tady bacha, kat, levá. Za barelem doleva. Je zprava. Šípka doprava. Pravá. Kolem bečky bacha na svodidla. Doleva. Tady mu podrž. Jo, dobrý, za dva. Tady je ta ostrá levá za jedna. Doprava. Ten výjezd za jedna. Až úplně dolů. Za značkou táhla levá. Tady tam ta šotolina, jo, drž se vpravo. Tady ta šotolina. ale strašně retarder! Retarder! Doprava za barel! Doprava, pravá, pravá! Retarder! U značky doprava! Retarder! Retarder! Otočka! Konec vodidel, doleva otočka! Dej za jedna, dej za jedna!